0. A já říkám 3. Dáte moc slovo. Ondruč, cváka, cváka. Jo! Jo! Ruku. Jedem 2-0, druhá polovina. Teď. A pojď si dopředu. Dro? Teď je běž. A ty teď. Nádhera. To je maras. Aho. Do středu. Cabáka. Ale sorry. Dobře. Sorry. Tak jo. Šestka. Leva. Hezky. Termovač. Tak jak jsme každý máchli na tím, jak to skákalo. Teďka tohle, oba do brány a budeme jenom... Prava. Vysel! Jo! Ty vole, se zabiju na to. Pojď si sám. Jo. Půjdu zadu. Sám. Ne, dobře. Jo. Ale já si myslím, že jsem sám, on to nevěděl za všechno. Dobrý. Dobré! Ne! Jo! Ježíš, dáme! Ne! Pojď!
No dřív zvonilo. Ani piču. Ale jo. Tak to ne, vole. Ale jo. Debilní kamera. Ale jo. Jo, zvonilo.